podařilo. Je to vlastně dřevěná skulptura, která tady zbyla. Pamatujete se na krásný modřín, který tady stál, bohužel jsme ho museli skácet a tak nás napadlo využít nějak to krásné dřevo, proto jsme oslovili pana řezbáře, aby nám z toho něco vytvořil. Takže nyní dovolte, abych panu rybáři ještě jednou poděkoval. Panu řezbáři. Už je náš. Děkuji moc. A když dovolíte, tak ho slavnostně pocítíme. Čím jiný, než úplně krása. Takže pozor. Ať nám tu dlouho vydrží. Aspoň 100 let. Takže jo, tak ať žije. Ať se vám naši práce udá, takhle jako tady. I vám zdravíčko, já děkuji za inspiraci, protože tady byli výborní, vždycky kolem jdoucí, že se přišli podívat. Nádherný. Děkujem. Halo. No jo. Takže já vám děkuju a nyní se volně můžeme přemístit vlastně k obecnímu úřadu, kde bude pokračovat slavnostní zpívání tradiční u stromečka. Děkuju vám.